Přátelé, pokud budete o tomto světě smýšlet jako o příšerném, hrozném, hnusném, chaotickém, naprosto na hlavu postaveném a zcela zvráceném, tak se nemůžete divit, že pro vás takový ten svět bude. Takže v tuto chvíli já vyhlašuji výzvu na leden. Přátelé, začněte hledat v tomto světě ty zlaté nitky toho nového věku. A já bych k tomu ráda připojila také pozvánku na vysílání 8. ledna 2023 s Antoninem Baudišem od 18. hodin mimořádně, kde právě společně budeme hledat i v horoskopu v astrologii tyto zlaté nitky nového světa a budeme hovořit o tom, kde už můžeme vysledovat to, že přichází zlatý věk.